Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u Robloxu. Dneska tady mám Tower of Hell. Tohle video bylo točené na tajněčku, takže o tom vlastně nikdo nevěděl a chtěla bych vás upozornit, že tam vlastně mluvíme v celku sprostě a je to vlastně sestřih toho nejlepšího a mluvíme tam sprostě, protože to bylo na tajněčku a nesmělo se to hlavně poznat, že vlastně je to točený a doufám, že mi nevyhovujete a doufám, že si to i užijete a zasmějete. To bylo vlastně účelem toho videjka, takže užijte si videjko a mějte se krásně. Tak schválně, bude to lehčí nebo ne? Já si myslím, že to bude těžší. Vypadá to lehčí. No ale zatím nahoře to bude těžší. Jsem rozený BMW jezdec. Dobrý. A skoro mám modrou. Já jsem na druhém levelu. Oh, to si jen tak nevidí. Já jsem spadnu na to, jo? Když tak třeba to příště. To se taky nevidí. Oh, já jsem taky na fialový. Já už jsem na žlutý. Ono to mizí. No, tak teď spadneš, ale tady je rajdu. Jsem na žlutý, jsem na dluž. Už jsme tady, už spadnul. Dobrý den. Ty, už jsem v polovině. Kam skočit teď? Do prdele! Abych to bych nechtěl. Spadnout? Bejt kabumem, který teďko skočil jako já, spadnou dolů. A kabumec ti mám na to říct, když potom desetiletý dítě to udělá v pohodě a ty tady nad tím rageuješ. Do prdele. Já to nechápu, jako. Já jsem na fialový, ahoj. Děláš si prdel? Co pak? Děláš si prdel, že já jsem na ten kousek toho bloku stoupnul a propadl jsem se? Jo, ono to mizí. Tak jako plusový body jsou v tom, že ty jsi už aspoň jako byl tom fialovým, víš co? No přesně, to je plusový. Hej, vy jste za mě fakt domluvili, nebo já nevím co. Ne. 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 Už jsem zase na žlutým. Dobrý. Dobře, tak já byl se poznova. Jo? Do píči. Přesně tak. Jo. No, to je docela dobrý, ale mi přijde modrý. Já bych se jako tam mini hrát celkově, že tě baví. Hele! A baví tě to, že jo? Ano, z tohle to je. Já si myslím, že jo, že je to oblíbená hra teďka. Je těho nejoblíbenější. Ano. Já jsem na žlutým, jo? Čau, ne? Jo, super! Počkej, co? Ty seš na žlutým? Fakt, že jo? A, hele, o stovku, že kabum za chviličku spadne. O stovku. Tady dělají ty žlutý bloky, jako. Nesmíš se dotknout toho svítivýho. Ne, jenom po tom svítím, máš jít. Ne, nedotýkej se toho. Hej, tak, ještě jsem. Já očkám, že se dostane jako dřív, jo, Vendane nebo ty. Nevím, spíš asi. Nik jsem si toho nedotk. Tak možná to budu já. Do píči, no já. No tak pojď, máš teď nový level. Ty vole, tak tohle nedám. Ale jako vůbec ne, to jako nepřipadá v úvahu. To je jako za barvičky. Ta modrá je nějaká dlouhá, to se mi vůbec nelíbí, jo. Tam se ani nedojdem. Já jo. Počkej, kde mám jít teďka? Jo, tamhle. Já si myslím, že umřeš přesně na tom. Ne, tam byla. No, tak jsi umřela přesně tam, co já. Ty jako máš skočit dovnitř a tam je. Může mi jako vysvětlit, co tohle to je za omrt tady jako? Jako já tady mám jako. Tak jo. Výborně, jasně, to je fakt omrt jak víno, ale odskoč, vole, nějakou zeď vyjebanou tady, no tak já už fakt jakože nevím, no to jděte do prdele, to je fakt omrt to do toho, vole, to je fakt katastrofa 10. Já myslím, že ani na zítra ta klavesnice nepřežije. To je fakt kčovina ta hra. Já se pak nedám, já normálně budu hrát na mobilu farmu. Ne, budeš hrát tohle, budeš trénovat. Ty
Do prdela. Já se zase chci chvíli. Kabu, my dostal se to tomu drahu? Ne, ale v hnědý je v polovině. Oh. To je úspěch, teďka spadneš si myslím. Já jsem nic neřekla. Počkej, necháme ho vydejchat a pak si zase nasere. Kabume, udělá ti radost, že jsem na modrý. Kabume. Vypíčená hra, Kabume. Já tě slyšel, já tě vidím, vůbec jako spadneš, koukaj, jak spadneš a nasere se taky. Počkej, já normálně ti počal by se spadnul. Sice jsem spadnul, ale nenasral jsem se. Teď si spadnul. No, a nenasral jsem se. Protože si spadnul jenom o kousek, víš? Ty jako jak to mám obskočit do pěděle, tu vymrdanou hnědou sračku. Já si myslím, že obička dává jakoby jiný směr tentokrát. No to je pravda. Tyhle už by byly ty dvě minuty u konce, to jsou dlouhý dvě minuty tohle to dělá. Neboj, už jenom minuta. Ale Kabum se furt bude snažit. No to taky chci. Věď, Kabume. No jasně, že jo. Staž se. Já se snažím a to je... Prosím... Ono ti to nějak jako nejde, nebo jako jak? Ty vole, můžeš přestát na sebežně. Že na straně chci na sebežně ještě víc. A jako kde vždycky spadneš? Pověz mi to. No tady třeba, viď? Na prvním skoku. A ta spadnul už hodněkrát. To si dáš, protože ty bloky normálně jako jezdí. No tak ty vole, no. Tak o to jezdí? A jo. Kurník, aha. Ne! Ne. Jsi dole, viď? No jo, no jo, no jo. Kabume, kde jsi? Na žebříku. No jsi. Teď tam skočím za tebou, počkej. Tak ne, no. Já jsem, Vendo, čuč na to. Ty vole, nemohl jsi mě chytit, Vendali, viď? Ty tam takové, jsem kolem tebe prolítnul, viď, vole, no. Ale nemohl jsi mě chytit. Prostě, čau. Já se zasekla. Já se zasekla. Skopnu dolů, vole, radši, vole. Vašku, ano. Já no? Se zasekla. Jak to? To nejde víc. Ale byla jsem daleko. Ale co podstekáš, no něco nejde? Jo. Něco nejde, viď? No, a já jsem nahoře. Na piče! Prč. No tak už! Medvědice obecná, vole. Počkej, ty že seš medvědice obecná? Ne. No tak teď seš. Víš, jak mi řekla ona, že jsem Ondrášovka extra perlivá. Říká mi do píci. Extra perlivá. No. Nejde to, yeah. Vidím, dali skočit tady na ten druhý blok, víš, nejde to, víš? Ale jo, jde, já jsem se odrazil znova. No, jen aby. Jo, to znám. Ty vole, kam mám jít teď? Já jsem na tom druhém bloku. Co to tady je? Jak z toho druhého bloku, nebo mám ještě na ten malý skočit, že jo? Mhm. Vážně tady je laser. Jo. Ne, jdi pryč, jdi. Ne, ty vole, poslední. Podle mě no, jo, tak no. Běžte do píči, vole, já to hrát nebudu. Ty... Já jsem až z tý zelený, vole, z prostředka jsem spadnul dolů. Jo, to je smůl. Jsem špatně, nebo tak? Kam se dostat, ty? Jsem vždycky schořil tady na tom, na těch žebříkách. Jste debil. Ten tunel, co se točí, tak to je největší sračka. Nemáš rád pračku? Ty vole, tady se to ještě točí ještě hůř. Tam je to taky? Jo, tady je taky něco podobného. Mám to. To vůbec, aby 3 minuty už skončili, ve. No, tam je to celkem easy. Úplně ideálně pro Kabuma. Teď jsem to přeběhnul a spadnul jsem dolů, přeběhl jsem to až moc. To jdu do prdele, vole, já tam nemusím vyskočit. To je normální. Ty moc vysoko, ty vole. Do píči, vole, já tady pořád hořím na tom prdním levelu, vole. Já to nemohu, jak to, že vždycky někdo přijde, vole, a automaticky tam vyleze? A mě to taky trvalo, než jsem tam vylezla.
Bendo Vision dodal půl negd, prosím. Ale vem. Spěv do. Maky. No. Ty vole, jak to tam dáváte do prdele?